Dobrý den, přátelé. Je to pro mě neuvěřitelné, ale kanál Tajemné Slezsko získal již 800 odběratelů. Všem bych vám chtěl moc poděkovat. A jsem rád, že se vám má tvorba líbí. A tedy jako poděkování, tady máte video. Snad se vám bude video líbit. I když některé kapličky přede mnou stále tají svoji historii. A tak nebudu déle zdržovat a jdeme na to. Dnes jako první navštívíme kapličku v Bohumíně, a to části Skřečoň. Kaplička se nachází na ulici 1. máje. Za kostelem Panny Marie Sedmibolestné. O němž si povíme někdy příště. Kaplička má dvojité dřevěné dveře, nad nimiž je zobrazen Ježíš Kristus. A na vrcholku střechy je kamenný kříž. Interiér kapličky bude podle všeho prázdný. Ale nemohu to říct jistě. Okna kapličky jsou neprůhledná. A tak do samotného interiéru nelze nahlédnout. V dnešní době kaplička patří České republice, přesněji Lesům České republiky. Kdy byla kaplička postavena, mi bohužel není známo, tak pokud to někdo z vás ví, tak to prosím napište do komentáře. Dnešní druhá kaplička je kaple svatého Jana Nepomuckého v Orlové části Lutyně. Kaple byla postavena v roce 1854, a to na území tehdejší polské Lutyně. A je jednou z nejstarších stavebních památek v Orlové. V dnešní době patří tato kaple římskokatolické farnosti v Orlové a slouží jako filiální místo kostela Narození Panny Marie v Orlové městě. V roce 2008 až 2009 byla kaple zrekonstruována a dodnes se zde slouží mše. Vedle kapličky se pak nacházejí dva památníky, a to pomník vojáků Rudé armády a pomník první světové války. Před kaplí pak nalezneme kamenný kříž z roku 1896. Jako dnes třetí navštívíme Havláskovu kapličku, která se nalézá v Petřvaldě a nachází se na ulici Závodní. Je to malá kaplička s věžičkou. Dřevěnými prosklenými dveřmi a její interiér je v dnešní době prázdný.
Kdy tato kaplička byla vystavěna, mi není známo. A podle názvu usuzuji, že ji nechal vystavět asi jakýsi Havlásek. Ale jistě to nevím. Pokud víte více, napište to do komentáře. V dnešní době patří kaplička městu Petřvald. A dnes jako poslední kapličku navštívíme kapličku svatého Jana Nepomuckého v Rychvaldu. Nachází se na ulici Orlovské, hned vedle městského úřadu. Je to malá kaplička s dvojitými dřevěnými prosklenými dveřmi. Na vrcholku střechy nalezneme malý kamenný kříž a uvnitř kapličky pak sochu svatého Jana Nepomuckého. Vedle kaple pak nalezneme pomník padlým za druhé světové války. A naproti přes silnici pak Husův sbor. A to by bylo pro dnešek vše, přátelé. Ještě jednou bych chtěl všem odběratelům moc poděkovat. Opravdu mě těší, že se vám má videa líbí. A doufám, že kanál Tajemné Slezsko i nadále poroste a bude nás více a více. Moc vám všem děkuji, přátelé. A naschledanou.